Zámek Lednice s rozlehlou zahradou patří mezi nejkrásnější komplexy v České republice. Dnešní podobu získal zámek při rozsáhlé rekonstrukci z poloviny 19. století v slohu imitující anglickou tudorovskou gotiku. Zámecká budova je velmi bohatě novogoticky zdobená. Stejně velkolepá je i výzdoba interiéru. V okolí zámku se rozkládá rozsáhlý zámecký park, vybudovaný na počátku 19. století. V parku se nachází mnoho vzácných dřevin, rybníků a zajímavých staveb, jako je minaret z roku 1798.